Namaste. Já se jmenuji Wendy Tichotová a dnes si společně zacvičíme takovou jemnou jogu na podložce a potom nás bude čekat relaxace. Takže začneme tím, že si lehneme na podložku. A pokrčíme si kolena. Můžeme si složit takhle dečku pod hlavu, pod krk si můžeme dát, nebo někdo bez toho, každému, jak to bude vyhovovat. Tak potom si opřeme kolena o sebe, paty vytočíme do stran, položíme si dlaně na zem a ještě s nádechem malinko přizdechneme pánev a s výdechem ji podsazujeme, přitahujeme kostrč k patám a pokládáme k zemi. A ještě dvakrát si to uděláme. Nádech, vytáhneme pánev malinko na zem, s výdechem přitahujeme kostrč k patám. A ještě jednou nádech, vytáhneme pánev malinko na zem, výdech podsazujeme, pokládáme k zemi kostrč k patám. Aby nebylo velké prohnutí v bedrech. Potom si uvědomíme svoje lopatky a jako bychom si je chtěli stáhnout do zadních kapes pomyslných a stáhneme si i ramena od uší dolů. Dlaně přetočíme k nebi, kolena jsou opřená o sebe, tak a hlavu, jako bychom chtěli odtáhnout od těla, krk dáváme co nejníž k zemi. Někdo tam má buď složenou dečku, nebo kdo nechce, tak nemusí, jenom si takhle povysuneme krk a tě co nejníž u země, ramena otuší dolů. Tak můžeme si zavřít oči, úplně se odpoutáme od okolního světa, od všech starostí, od myšlenek a svoji pozornost nasměrujeme do prostoru, ve kterém zrovna jsme. A teď ke svému dechu a budeme pozorovat nádech nosem klid, výdech nosem klid. Jakoby nic jiného neexistovalo, jen nádech nosem klid a výdech nosem klid. Máme úplně uvolněné celé tělíčko, i obličejové svaly, i ramena povolíme, úplně celé tělo. A kdo by chtěl, tak buď máme ty nohy pokrčené, nebo sune jednu patu dolů, druhou patu dolů a nohy si na zem položí, špičky nechá volně spadnout do stran. A sledujeme nádech nosem klid, výdech nosem klid. Jakoby nic jiného neexistovalo, nádech nosem klid, výdech nosem klid. Pomalonku začneme dýchat plným jogovým dechem, začneme trošku ten dech řídit, takže se vědomě nadechneme do bříška, do žeber, do hrudníku, až nahoru pod klíční kosti. Celé těličko se rozpíná a výdech potom všechen vzduch z plic ven a celé těličko se smršťuje. Nádech nosem do bříška, zkusíme až do podbříška se nadechnout, do bříška, do žeber, do hrudníku, až nahoru pod klíční kosti. Celé tělo se rozpíná při nádechu a potom výdech všechen vzduch z plic ven, tělo se zase smršťuje. Tak jako se rozpíná vesmír a smršťuje, tak i naše těličko se při nádechu krásně rozpíná a při výdechu smršťuje. Děláme to s takovou jemností a s lehkostí. A pokud je to možné, dýcháme si nosem, nádech i výdech. Protože, jak víme, v nose máme takové speciální filtry, které nám čistí vzduch. A nejenom při józe, ale i v běžném životě je dobré dýchat si nosem. Tak, výborně. Máme uvolněný obličej, přitom pořád uvolněná ramena.
teď si upažíme dlaně do stran, ruce do stran. Stáhneme si ramena od uší dolů, krk je pořád co nejníž u země. Tak, a teď si položíme pravou patu na levou špičku mezi palec a ukazováček a s nádechem přetočíme pánev doleva a hlavu otočíme doprava. Pozor na ramena, aby zůstávaly na zemi, aby jsme je takhle nezvedali ze země, ale pořád, aby byly na zemi. A dýcháme si, neděláme nic přes bolest, každý v rámci svých možností. A dýcháme plný jógový dech. Působíme blahodárně na naší páteř, hlavně na oblast krční páteř. Také působíme na trávící systém. Tak a s výdechem vrátíme nohy na střed a teď vyměníme, dáme levou patu na pravou špičku mezi palec a ukazováček, ramena zůstávají na zemi a s nádechem přetočíme pánev doprava, kam nám to půjde, aby ramena zůstávaly na zemi a hlavu přetočíme doleva a dýcháme si zase plný jogový dech. Ten dech nám vždycky pomůže, aby to tělíčko lépe spolupracovalo, aby se nám snáze dělaly ty pozice. A zase neděláme nic přes bolest, každý v rámci možností. A s výdechem vrátíme nohy na střed, položíme. Tak a teď s dalším nádechem přitáhneme pravé koleno k bříšku, chytneme se za něj, stáhneme ramena od uší dolů, krk dáme co nejníž k zemi, hlavu zase jako bychom oddálili od těla a zakroužíme nožkou v kotníčku na jednu stranu. A na druhou stranu zubíme blahodárně na náš kotník, ale i na kyčle a na páteř. Tak chvíličku necháme volně to chodidlo, dýcháme si. A teď s výdechem přitáhneme čelo ke koleni, propneme obě špičky, levá pata je nad podložkou a stáhneme si ramena od uší dolů a dýcháme si. Chviličku vydržíme, působíme blahodárně pořád na naši páteř, na trávicí systém, na vnitřní orgány, zpevňujeme pěkně nožku a také je to omlazující pozice. Máme uvolněný obličej. S nádechem povolíme horní část těla a s výdechem povolíme nožky a ruce. A chviličku zůstaneme ležet a pozorujeme pocity v pravé půlce těla a v levé půlce těla. Bez hodnocení, jenom sledujeme, co se v těličku odehrává. Výborně a s nádechem teď přitáhneme levé kolínko k bříšku, chytneme se za něj, stáhneme ramena od uší dolů, krk je co nejníž u země, pravá nožka na zemi je uvolněná. Tak a zase zakroužíme nožkou v levém kotníku na jednu stranu. Dýcháme si plný jogový dech a na druhou stranu. Kdybyste si náhodou nebyli jistí, jak ten plný jogový dech, tak na tomto YouTube kanálu máte samostatné video jenom s plným jogovým dechem, tak se na něj můžete podívat, kdo se mnou cvičíte poprvé. Tak, výborně. A chviličku necháme nožku v klidu. Musíme blahodárně i na naše kyčle. Tak a teď s výdechem přitáhneme čelo ke koleni a propneme obě špičky, pravá pata těsně na zem. Stáhneme si ramena od uší dolů, brada je u hrudníku, ramena jsou dolů, aby jsme je takhle neměli přitažený k hlavě, ale pěkně je stáhneme. A dýcháme si. Uvolněný obličej. S nádechem povolíme horní část těla a s výdechem povolíme nožky a položíme
ruce na zem, stáhneme si ramena o tuší dolů, krk dáme co nejníž k zemi a zase chvilku zůstaneme úplně v klidu ležet, uvolněné celé tělíčko. A pozorujeme pocity v těle bez hodnocení. To uvolnění je tam vždycky důležité, aby se prohloubily účinky těch pozic. Tak, teď si dáme ruce k tělu. A s nádechem vytáhneme ruce za hlavu, položíme na zem. S výdechem stáhneme ramena od uší dolů. Ruce máme na šířku kyčelních kloubů, pardon, na šířku ramen. A teď si spojíme chodidla, přitáhneme co nejblíž k zadečku a kolínka si necháme volně ležet do stran. Chvilečku tak zůstaneme. Dýcháme si plný jogový dech. Alespoň třikrát nadechneme se vědomě do bříška, do žeber, do hrudníku, až nahoru pod klíční kosti. Celé těličko se rozpíná a výdech, všechny vzduch z plic ven nosem. Tak, teď vám do toho nebudu mluvit, abyste si každý dýchal v rytmu svého dechu. Ještě dvakrát plný jogový dech. Výborně. A teď s nádechem malinko přizdvihneme pánev na zem. Nádech a výdech povolíme k zemi. Nádech, spevníme nohy zadeček, vytáhneme pánev na zem. A výdech povolíme na podložku. A naposledy nádech, spevníme nohy zadeček, vytáhneme pánev nahoru. A výdech povolíme k zemi. Teď si dáme kolena k sobě a s nádechem přitáhneme kolena k bříšku. A teď s výdechem dáme ruce na kolena a jemně se pohoupáme ze strany na stranu. Tak a teď se překulíme na pravý bok, zapřeme se o levou ruku. Je takové nejbezpečnější stávání pro naši páteř, jak víme. Tak a teď si můžeme vzít třeba tu složenou dečku nebo podsedáček, jestli máte nějaký meditační polštářek, cokoliv máte doma, nebo nějaký polštářek. Tak a zkusíme si skřížit nohy do tureckého sedu. Tak a pěkně vyrovnáme záda, stáhneme si ramena od uší dolů, hlavou jako bychom povyrostli k nebi. Tak pokud byste s tím měli problém mít ty nohy pokrčené, a takhle v tom tureckém sedu, tak si je klidně natáhněte, každý v rámci svých možností podle svého tělíčka. Tak. A s nádechem vytáhneme ruce nad hlavu a s výdechem dáváme k zemi, u hrudníku prsty k zemi. A teď přidáme ještě hlavu. S nádechem vytáhneme bradu, ruce nahoru, spojíme dlaně nad hlavou a výdech vracíme k hrudníku, brada jde k hrudníku, prsty k zemi a ještě dvakrát. Máme uvolněný obličej, naposledy nádech. A výdech, ramena otuší dolů. Výborně. Tak, teď si položíme levou dlaň, malinko se od pasu ukloníme do strany, levou dlaň položíme na zem, tak otevřeme to pravé rameno a s nádechem vytáhneme tu pravou ruku nahoru a s výdechem se ukloníme doleva a protahujeme tu ruku doleva a otvíráme to pravé rameno. A kdo nemá problémy a to levé rameno stahujeme od ucha dolů, aby jsme tam takhle nevyseli, ale aby jsme měli tak pěkně to rameno, super. Tak, protahujeme tu pravou ruku, kam to půjde, ale pozor na sedací kosti, aby pořád zůstávaly na zemi,
aby jsme nezvedali takhle pánev, ale pořád sedací kosti na podložce. A kdo nemá problémy s krční páteří, tak si může pootočit pohled hlavu k nebi. Dýcháme, přijmeme blahodárně zase na naši páteř, plíce. Zeštíhujeme pas a boky. Tak výborně. A výdech. Povolíme i tu pravou ruku do strany a malinko jdeme trošku níž ještě k zemi. Ale každý, jak mu to půjde. Přetáčíme teď hrudní koš doleva a hlavu necháme úplně viset. Dýcháme si. Pozor na tu pravou sedací kost, aby zůstávala na zemi. S nádechem vytáhneme tu pravou ruku nahoru. A s dalším nádechem se vytáhneme nahoru a výdech povolíme ruku. Tak, výborně. A teď na druhou stranu. Trošku se vychýlíme ze své osy, položíme si pravou dlaň na zem. S nádechem vytáhneme levou ruku nahoru. A s výdechem se ukloníme doprava. A zase pěkně od pasu. Pozor na tu levou sedací kost, aby zůstávala na zemi. Tak stáhneme si to pravé rameno od ucha dolů a otvíráme to levé rameno, aby z nás to tady krásně cítíme protažení, otvírají se nám krásně ty žebra. Tak a kdo zase může, pootočí ještě i hlavu a pohled k nebi, ale nemusíte. Krásně protahujeme do strany tu levou rukou a dýcháme nosem, nádech i výdej. A s dalším výdechem povolíme a přetočíme se k té pravé ruce. Přetočíme tam i ramena. Pokud tam nedosáhneme tou levou rukou, nevadí, tak si ji můžeme položit třeba na koleno. Každý v rámci svých možností a dýcháme. Pozor na tu levou sedací kost, aby zůstávala na zemi. A s nádechem vytáhneme tu levou ruku nahoru a s dalším nádechem se vytáhneme vzhůru a výdech povolíme ruku. Výborně. Tak uvolníme si ramena a uděláme si takové malé kroužky. Střídavě, nezávisle na dechu, dýcháme si pořád plný jogový dech. Tak a teď na druhou stranu. Pěkně pomalu dýcháme. Ale ty pohyby rameny jsou trošku rychlejší, ale každý zase v rámci svých možností. Krásně se nám uvolní horní část zad, lopatky, ramena. Tak, výborně. A teď si rozložíme a špičky vytáhneme nahoru do stran. Položíme si dlaně na kolena a stáhneme ramena od uší dolů. A teď s nádechem vytáhneme obě ramena nahoru a výdech ramena dolů. Máme pěkně rovná záda, hlava v prodloužení páteře, bradu jemně zasuneme do zádu. S nádechem vytáhneme ramena nahoru a výdech dolů. Výborně, cítíme, jak nás to tak krásně protahuje, špičky směřují vzhůru a ještě třikrát. Nádech ramena nahoru a výdech dolů. Postavíme. Každý v rámci svých možností, buď se zapřeme o ruce, nebo kdo by zvlád, tak se může jen tak postavit, aniž by se zapíral o ruce. Tak a si na tu dečku na stranu. Tak a teď budeme, si uděláme takovou palačinku, tomu říká, budeme rolovat páteř. Takže stoupneme si na šířku kyčelních kloubů, to je blahodárné pro naši páteř, tohle cvičení, naše záda. Stáhneme si ramena od uší dolů, hlavu povyrosteme k nebi, sedací kosti směřují dolů k zemi. Váha těla je na třech bodech na chodidle. Bříško pod palcem, pod maličkem střed paty, tam bude naše těžiště. Tak a teď s nádechem
Podíváme se nahoru, roztáhneme ruce, stáhneme ramena a tuší dolů a s výdechem rolujeme páteř dolů, obratel po obratli. Když jsme dole, tak si s nádechem pokrčíme kolena, položíme si dlaně na kolena, stáhneme ramena a tuší dolů, hlava je v prodloužení páteře, pěkně rovná záda. Tak a zkusíme jít níž, pořád rovná záda držíme. Tak a teď si dáme ruce podél těla, stahujeme pořád ramena od uší dolů. Kdo by chtěl, může si natáhnout nožky. Tak a s výdechem teď dáváme ruce k zemi, pořád máme rovná záda a teď s výdechem jdeme co nejblíž bříško, hrudník až nakonec hlava, chytneme se za nožky, pěkně protáhneme. Dýcháme si. Tak pokrčíme kolena a s nádechem jdeme kulatě nahoru, obratel po obratli, nádech. Nahoře se rozbalíme a výdech spojíme dlaně před hrudníkem. Nádech, roztáhneme ruce, brada k nebi a s výdechem rolujeme páteř dolů, obratel po obratli. Chytneme se za nohy, kam dosáhneme, přitiskneme se. Nádech, narovnáme záda. Výdech, přitáhneme se k nohou a nádech, pokrčíme kolena, rolujeme páteř, obratel po obratli, nahoru, nádech, rozbalíme a výdech, spojíme dlaně před hrudníkem. A ještě jednou, nádech, rozvineme ruce, brada k nebi, ramena dolů a výdech, rolujeme páteř, obratel po obratli, dolů k zemi. Chytneme se za nohy, kam dosáhneme, přitáhneme se co nejblíž. Každý dosáhne jinam, to nevadí, prodýcháme. Tak, pokrčíme si kolena. A teď položíme si zase dlaně nad kolena. Stáhneme ramena od uší dolů. Hlava je v prodloužení páteře. Dýcháme, výborně. A výdech povolíme. A nádech zase jdeme kulatě nahoru, můžeme si přitom pokrčit kolena, pak nohy natáhneme, rozbalíme se, nádech a výdech. Výborně, tak. Pořád stojíme na šířku kyčelních kloubů. Nádech. A výdech. A ještě jednou nádech. Tak, teď spojíme, propleteme prsty. Přetočíme dlaně ven a s výdechem stáhneme ramena od uší dolů. Tak, teď zpevníme nohy z ladeček a od pasů se ukloníme s výdechem doleva, výdech. A nádech na střed. A výdech doprava. A nádech na střed. A ještě jednou na každou stranu výdech doleva. Nádech na střed. Výdech doprava. A nádech na střed a výdech, povolíme ruce. Tak, super. Pořád stojíme na šířku kyčelních kloubů. Znovu propleteme prsty a s nádechem si dáme ruce v týl. Uvolníme ramena k zemi. Tak, a teď s nádechem se přetočíme doleva od pasu. Pozor na pánev, aby jsme nepřetáčeli i pánev, ale pánev zůstává na stejném místě, takže s nádechem doleva, výdech na střed. Nádech doprava od pasu, výdech na střed. Nádech doleva, uvolněná ramena, výdech na střed. Nádech doprava, výdech na střed. A naposledy, nádech doleva, výdech na střed. Nádech doprava. A výdech na střed, výborně. S dalším nádechem vytáhneme ruce nad hlavu, podíváme se tam, spojíme dlaně. A s výdechem dáme ruce za hlavu, brada k hrudníku. Ukážu ze strany. Nádech, nahoru ruce vytáhneme. A výdech, ruce k zádu, brada k hrudníku. Tak a teď ještě přidáme, že půjdeme s nádechem na špičky, podíváme se k nebi, když to půjde
A s výdechem jdeme na paty, pokrčíme kolena, pěkně rovná záda, ruce k zádu. A ještě dvakrát nádech. Pokud vám to dělá problém, tak na ty špičky nechoďte. A výdech, pokrčíme kolena. A ještě jednou nádech. Výdech, výborně. S nádechem vytáhneme ruce nahoru. A výdech je dál, předpažíme. Tak, máme předpažené ruce, já ještě zůstanu teda ze strany. Propleteme si teď prsty. Přetočíme dlaně od těla a jemně zakmitáme ze strany na stranu. Výborně. Tak, a teď uděláme takové malé kroužky. Já se stoupnu zase naproti vám. Tak a malé kroužky na jednu stranu. A na druhou stranu, skvěle, tak a povolíme, uvolníme si ruce. Tak teď si stoupneme o něco šířeji, tak špičky jdou do stran a roztáhneme kolena a lehce pokrčíme ty nožky, položíme si dlaně volně na nohy, dýcháme si, stáhneme ramena a otuší dolů, já se vám ještě ukážu ze strany. Pěkně tu pánev podsadíme, aby kostr směřovala dolů k zemi, aby jsme nevystrkovali zadeček. Tak stáhneme ramena otuší dolů. A kolena jsou nejlépe co nejblíž na úroveň kyčelních kloubů. Tak, výborně. Teď si spojíme dlaně před hrudníkem. Stáhneme si ramena otuší dolů. Tak, skvělý. Ramena jsou otuší dolů a teď s nádechem zatlačíme dlaně proti sobě, ale roztahujeme zároveň lopatky a ramena tlačíme k zemi. Výdech povolíme. Nádech zatlačíme, ramena jdou k zemi, lopatky od sebe a výdech povolíme. Máme pořád stejněné nohy, zadeček a naposledy nádech zatlačíme a výdech povolíme. Tak, super. Uvolníme ruce, nožky. Teď si spojíme kotníčky, uděláme si tři hluboké nádechy a výdechy a pak už nás čeká relaxace. Nádech. Výdech. Ještě dvakrát. Nádech. A výdech. Před hrudníkem prsty k zemi. Naposledy. A teď si zase lehneme na své ponožky. Když tak si vemte nějakou dečku nebo se přioblečte, vemte si ponožky a nějakou mikinu nebo svetřík, nebo se můžete přikrýt dečkou, každý dle svých možností. A lehneme si zase na zem a až nám zazní třikrát činelky, když uslyšíme třikrát tenhle zvuk, tak to bude znamenat závěr relaxace a pak zůstaneme ještě chvilku ležet. Takže si lehneme. Zase pokrčíme kolena s nádechem, se malinko přizvihneme pánev s výdechem, pokládáme kostrč co nejblíž k patám, přitahujeme. Potom, kdo chce, vytočí paty do stran a kolena si opře o sebe. Kdo chce, tak sune jednu patu dolů, druhou patu dolů. Dlaně si přetočíme k nebi a stáhneme si ramena otuší dolů. Krk si dáme co nejníž k zemi a hlavou, jako bychom chtěli oddálit zase od těla. Tak, pěkně se uvelebíme, aby se nám leželo dobře a jemně zakýváme hlavou ze strany na stranu. A ještě si na chvilku dáme ruce v týl, propleteme prsty. A s výdechem opatrně brada k hrudníku. Přitáhneme si bradu k hrudníku a lokty dáme k hlavě. Opatrně. Protáhneme si tu horní část za krční páteř. A s nádechem položíme. Oddálíme si pěkně tu hlavu od těla, jako bychom chtěli. A krk co nejníž u země. Tak, ještě si stáhneme ramena otuší dolů.
Tak a teď s nádechem napětí do nohou, do rukou. A výdech povolíme. Zatlačíme ruce s nádechem do země, nohy do země a výdech povolíme. A naposledy nádech. A výdech. Tak, teď se uvelebíme. A postupně si uvolníme celé tělo od pasu dolů. Celé pánevní dno i všechny orgány v něm uložené. Obě nohy od kyčlí přes kolena až dolů ke špičkám. A obě nohy máme uvolněné, těžké a teplé. Teď si uvolníme obě ruce od prstů, dlaně, hřbety dlaní. Uvolníme si zápěstí, předloktí, lokty i nadloktí. Uvolníme si ramena. A obě ruce paže máme uvolněné, těžké a teplé. Uvolníme si celou břišní dutinu a všechny orgány v ní uložené. Uvolníme si celý hrudní koš a všechny orgány v něm uložené. Dech necháme volně plynout nosem, ať se tělo samo nadechuje, vydechuje. Uvolníme si krk, vlasovou pokožku. Uvolníme a rozjasníme čelo. Uvolníme si oba spánky, uši, nos. Uvolníme oční víčka, oči, obě tváře a necháme je stékat k zemi. Uvolníme si rty, jazyk, čelist i bradu. A celé tělíčko máme uvolněné, těžké a teplé. Pokud ještě někde nějaké napětí, tak ho s výdechem vypustíme. Teď necháme volně plynout nosem. Ještě si necháme zavřené oči a pomalinku začneme vnímat vůni nadechovaného vzduchu, jak se části těla dotýkají země. A pomaloučku začneme probouzet své tělíčko, pomalinku zahýbáme prstama na nohu. Pomalinku zahýbáme prstama na rukou. Pomaloučku pohneme jednou nožkou. Pomaloučku pohneme druhou nožkou. Pomalinku zakroužíme rukama v zápěstí.
na jednu stranu a na druhou stranu. Pomalinku zahýbáme hlavou ze strany na stranu. A můžeme se i protáhnout, jako když ráno stáváme, můžeme si i zívnout. Pěkně se protáhneme. Tak, ještě se přetočíme na pravý bok a schoulíme se do klubíčka. Vnímáme, jak se nám dýchá, když jsme takto schoulení. A teď se zapřeme o levou ruku, posadíme se do jakéhokoliv sedu, tak aby se nám sedělo dobře. A promneme si dlaně. Potom si z dlaní uděláme takové mističky, přiložíme si je na oči, tak aby konečky prstů byly nad obočím. Tak a teď si můžeme poděkovat za to, že jsme zvěnovali svému tělu, své duši tuto lekci jogy, že jsme si krásně protáhli tělíčko. Pěkně jsme si zadýchali, plný jogový dech. Také jsme pomohli, posílili naši imunitu, zlepšili krevní oběh, namasírovali vnitřní orgány a pomohli našim kloubům. Můžeme pocítit vděk a poděkovat si za to. Také jsme pomohli našim zádům a páteři. Vzbudili energii v těle. A také blahodárně působili na naši lymfu, na náš lymfatický systém. A pomalinku si pomalinku otevřeme oči do dlaní a jemně zamrkáme očima, podíváme se nahoru, dolů, doprava a doleva, před sebe. Tak a pomalinku pohladíme obličej. Pod bradou, krk. Tak náš hrudník pohladíme. Pohladíme si klíční kost, druhou klíční kost. Tak ještě si poplácáme kolena. Všechny buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se. Pohladíme kolena. Tak, já doufám, že jste si příjemně protáhli tělíčko, že jste si zlepšili náladu, sklidnili svoji mysl a přeju vám krásné dny, hlavně zdraví, ať máte radost ve vašich srdcích a mějte se moc krásně a těším se zase u dalšího videa. Na viděnou. Namaste.